Tak nám zaspívejte, madam. Jaro si na ní vzalo bič. Máme taky nějaké to jarní nachlazení, na tom nic přeci není. Už papučky nejsou zamrzlé, tečou všude. Vedlem už je samý plano, už nepotřebujem založené dřevo. My nechcem dřevo, ale luční kvítí, ať nám slunko na cestu svítí. Teď léto, jo? Dobře. Léto, všude lítaj, motýlci rostou všude, kytky krásné, jako třeba růže. To se tak lidské oko potěšit Já může. nechci, aby si to. Promiň. Vlastně růže už rostou, třeba jako Petr Klíček. Je krásný svět, už je potom jaru. O tom bych ti mohl vyprávět. Už je léto, to krásné. Jako slunce. Z rána svítí, jako roste jarní kvít. Rána roste, jako roste jarní kvít. A já se pořád táhnu tak, kde jste. Pěkné potěšení, že rostou zase ty krásné kytky. A z jara už zbyly jenom zbytky. Už skončilo hudební, teďka si neřekne. Teďka končíme a ty se jdeš do pelechu. No, teď už je pauzu, ještě